Vojtěch je z Křenovic? Křenovic. Vy pracujete v oblasti ekonomické, tedy čísel. A jaký vy máte vztah ke knížkám? Pokud byste šel do knihovny tady k Veronice, co byste si učil? Co byste měl zájem? No, já do knihovny nechodím, já knihy kupuju, mám jich doma asi 1200 v knihovně, takže tak já si vezmu 3 na druhou 9. Tak já si vezmu oblíbené prvočíslo 13. Tak já si vezmu 2 na třetí 8. Já chci totiž 2 na druhou, takže 4. 4. Vojtěch? Mně sedí ty dvojky, takže já si vezmu 2 na první. 2. Reakcí jedlé sody a Ano. Říkáte ano. Máte pravdu. Metu je náchodem protéká. Tak, ale zahráli jste si určitě parádně. Gratuluji Vojtěchovi a Veroniko, určitě se někdy vraťte. Mějte se hezky. Děkuji. Vojtěchu? Tak já si vezmu V jako výpočet daně. Vojtěchu? Si vezmu 2 V jako withholding tax. Touto analytickou laboratorní zkoušku Vojtěchu pokračujete. Já si vezmu S jako sazba daně. Já si vezmu G jako garant daně. F jako faktura. Tak Ž jako žádost o prodloužení lhůty. Žigulík? Ne. Tak to nevím. Filipe, chcete vy odpovídat? Bude to žuk? Byl to žuk, správná odpověď. Fanfára pro vítěze a gratulace Filipovi. Tak a pro vás, Vojtěchu, mám buď hru IQlandie, nebo hru Bank, anebo Scrabble. Já si vezmu Bank. No a jako prémii dostáváte knížku Jak se zamilovat do muže, který žije v křoví, a kaktusy a sukulenty v praxi. To budete mít na vaší zahrádku. Ale vaše AZ Quizová mise byla velmi úspěšná, takže tady je ta nejcennější trofej. Ať se vám daří. Děkuju.